Je mi z vás smutno. Jste jen povolné stádo ovcí, co systému vše bezmyšlenkovitě splní a necháte se sebou zacházet jako se zvěři. Říká vám něco vzdělání? Naučit se číst, psát a počítat jen natolik, abyste mohli obsluhovat stroje, nestačí. Před válkou byl člověk člověkem. A co teď? Jste jen výrobní jednotky. Otroci, nic jiného. To já jsem dezertér systému, protože nechci být stejným otrokem, jako jste vy. Je na čase hromadně se probudit a přestat pikat za hříchy předchozích generací. Je na čase říct, už toho bylo dost. Je na čase vyrazit do hůl. Píše se rok 2093. Je tomu právě 30 let, co skončila třetí světová válka. Na Zemi žijí necelé 2 miliardy lidí. Svět se změnil k nepoznání, protože lidé chtěli mít stále víc moci nad druhými. Po válce, která byla vedená na dluh, se přeživší banky dožadovaly splácení. Nejdříve byly zabaveny firmy, poté pozůstatky států a nakonec i obyčejní lidé. Člověk je nyní pouze majetek systému. Při narození dostává každý implantát v podobě sledovacího čipu a po dovršení 15 let je každému vytetován čárový kód s jeho rodným číslem. A pak systém člověka úplně pohltí. Nemám ten čip. Ty ho nemáš, narodil se starý, ale tvůj otec ho měl. A toho má jizvu na krku. Přesně tak. Co ten systém? No je to tak, že kdyby jsme žili ve městě, tak od tvých 15 let musíš denně chodit na 12 hodin. No, co jsem si mohl myslet. Zase lidi, že storky z minulý doby? Mám rád, když strejda vypráví. Tak se ze strejdou rozluč, já si potřebuji mluvit. Tak čau, strejdo. Zase někde přijdu. Aspoň, budu se těšit. Čau. Ahoj Simone, co bys rád? Hele, je to Háje, já jsem se dobro vypůli. Jak to myslíš? No při posledním věku sítě, nás odřízli. To je ti to poví líp. Nazdar Kve, rád tě vidím. Já vás také rád vidím. Jen bych si přál, aby to bylo z jiných okolností. Tak povídej Kve, já už Markusovi něco naznačil. Pane, jak jistě víte, armáda a bezpečnostní složky už nějaký čas používají kvantové počítače nové generace. Já s tím nedokážu držet krok. Je mi líto, ale další věky sítě a veřejné vysílání ještě nepřichází v úvahu. Jinak to si nezapomíná. No ale co s tím budeme dělat? No zaprvé je nutné si zachovat chladnou hlavu. S tím nemám problém. My víme, tvůj mozek je chlazený tekutým heliem. Dobrá poznámka, ale o tom tu nemluvím. Chtělo by to projít data z posledního věku, aby jsme odhalili naše nebo jejich slabé místo. Analýzu už nějakou dobu provádím. Očekávám, že do 30 minut budu hotov. S výsledky vás seznámím sám. Přesně tak, důkladně to prozkoumej, my tam za chvíli dojdeme. Tak co si o to myslíš? Asi to, že brzy už nic nezmůžu. To nemyslím, zaráží mě to, jak to takové rychle vzdal? Jak vzdal? Vždyť v porovnání se supermoderníma technologiemi, který nemáme, patří Kvé do šrotu stejně jako já. Nepodceňuj se. No, to bylo jenom přirovnání, oba víme, že patříme do šrotu. Mysl bych těla. Ale tělo už nemůže. Hele, nech ty negativa, však už si něco dokázal. Pánové, měřič intergalaktického výření je připravena první test. Konečně dobrý zprávy.